jasné, že to tak bude rozmazaná, nerozmazaná, doufám, že si užijete video prepačte, že tam mám tu ruku. Prepačte za bordel v pozadí, hlavne tento, vôbec tam není, jasné, ako keby tam nebol. No, je to zatiaľ také trápnejšie, dúfam, že to nevadí. Bude sa to potom lazlovať, bude to lepšie a lepšie, tak dúfam, že si užijete video a ahoj! Tohle je môj život. Izabelo? Ano? Proč ještě nejsi vzhůru, jakože? Promiň? Promiň? Co seš? Najistej snídani a zabuď moji eminku. Jakou za svoji eminku? No, však mou eminku. Tak jo. Emi, vstávej. Teď ne. Prosím tě, si blbá, však jsem si měla nachystat snídaní. Promiň. No, tak. Promiňte, ale jsem nějak vypadal. Tak já si tady jdu odpočívat. Počkejte, hejte. Kdybyste uviděli kočku, já se vám omlouvám, ale tady běhám. Jak mám teď vědět, co by si dala ségra? Ona mi to říkala. Co by si dala? Dala by si... Tohle budou sexy. Ona by si dala čokoládový dortík. Tak dobře, doufám, že mi nelžeš, mama. To je jedno, ať jako nakdeneš to tam na to s mákem. A co by si zdala ty, mami? Asi ten popcorn. Nie. Prepačte. Takže prepačte, veľmi nechám niečo, mama pýtala, takže to je všetko. Áno. Dobre. Stávej. Prepačte, ja si fakt podať čokoládu. Stávej sa, kde... No. Proč mi zhádíš jakože perinu? To nemyslíš vážně. Aspoň něco. Mami, dej mi to křeslo. Ne, já zde nevím moc dobře stát. No jo, vlastně. Ustal mi nezdychačko na... Jak stelejšek normálně, ne? Já stelu normálně, prosím tě. Mami, mohla by si mi někdy vysvětlit, proč máme doma takovou mizernou služku? Omlouvám se, zlatíčko. No to teda. Bylo to celkom nápad. Co jsi na mý posteli? Promiň. Jakože. Co? Promiňte, ale ty se zase jakože jde oblíkat, takže promiňte. Promiňte. Promiňte za bordel. Pozadí je vždycky. No je ono. Promiňte, to nemělo být toho. Ale jedno. Jo, a pak natočím mi to kaboka. Možná i Avatar, no. Tam řekněte. Segra. Ano. Je to taková trapka. Soja a trapka.
Jo. Ježiš, tak sakra se mi to neponoučí. Hej, ty smrť, pojď to uklidit. No jo, nenahlédej mi, prosím tě. To je jedno, jak ti nadávám. Hlavně, že něco děláš. Tady máš špagety. Už si týden nežrala, tak za týden nežrání dostaneš špagety. Mohla by jsem normálně, jako normální člověk dostávat týden jídlo. Promiňte, klid. Mám v tom bydličku. Mám, dobrý. Co tak mlaskáš, ségra? Prosím tě. Není to, ale já to nevím, jak vstupuje. Nebudu si taková nemytelná. Tak já si jdu. Ségra. No, chci svačinku. Jau, to mám. Jsem jak služka, ségra. No, my jsme si tě pořídili, jen aby si byla služka. No, vy jste si mě pořídili, ty jsi kočka, já jsem kočka. Mama se nás pořídila. Určitě. Co se tam děje s mojí Eminkou? Emi, jsi spokojená? Ano. Dobře. To mi je už ostatní. Můžu mě biješ. Můžu ti to být jedno? Začala by se mi tím práci. Odníst. Jau. Odnes to. Sushi. Když ty furt chceš něco. To nevím. Tady máš. Děkuji, ségra. Abo víš co, neděkuji. Můžu si dát? Mně to kreatový nechutná, dej si ho. Ne, vlastně mi chutná. Doufám, že se vám to líbilo. Když se vám to líbilo, dejte like, když ne, tak klidně promiňte, musím se počkat. No, můžu se vrátit úplně teď trochu, mě trochu to kapelka a tak. Chtěla jsem točit i Microsoft, lebo ho mám. No a to bylo asi všechno a když chcete dvojku, tak na tomhle videu bude muset být 5 lajků. Ahoj!